Ach. Ach. Oh. Tak díky, neřádí. Víte to? To jste mě dostal. Zkuste ho zavolat. Steve, pojď sem, prosím. Trochu spěchám. Na co? Pojď sem k nám, potřebujeme tě. Jen sem pojď, ty uličníku. Bavili jsme se o Michelininu prstenu. Můžu ho vidět? To... ne. Já ho nemám. Cože? Jakože se ztratil? Ale samozřejmě, že ne. Mám ho schovaný ve svým pokoji, ty popleto. To nic, podívám se na něj potom. Dobře, tak jo. Co pak to máš v té ruce? V té? Ne, v té druhé. To je čokoládový laníš. Ach, ňaminka. Kde jsi ho vzal? Ta kuchařka říkala, že laníže budou až zítra. Ty zlodějíčku. No jo, jeden se mi podařilo jí štípnout. Ona zbožňuje čokoládu, dej jí aspoň kousíček. Dej mamince. Tohle maminka nebude. Mám jen tenhle jeden kous, idiot. No tak ho rozpůlíme, no tak. Víte co, necháme si to překvapení až na zítra, ano, to bude skvělý den. Já bych to překvapení chtěla teď. Ne, to no je moje. No tak chci, dej mi to. Ne. Steve, dej mi to, dej to, pan. No Steve, to bylo tak sladké. Dobré to. Vážně? Je sladký? Tak sladoušky. Sladoušky. Zavři pusu, když jíš, Steve, prosím. Nedějte to. Aspoň bys jí to zatím mohl popsat, jak to chutná. No, chutná to po bobulích. A je to ta švýcarská čokoláda? Možná německá. Opravdu? Je smetanová? Je smetanová. Ta tam klouže sama, co? No to je taková neopakovatelná. Pánečku, je to čerstvé? Je to velmi čerstvé. Nejlepší je to čerstvé. To je nejlepší. Jedna, ta nikdy nestačí, že ano? Ne, to teda ne. Člověk se od toho nedokáže odtrhnout, že jo? No, je to fakt těžký, moc těžký. Čerstvé, jo. Ty božské bobečky. Přines mi taky, hochu, no tak. Nebuď takový sobec, příště přines pro všechny. Ha, tak tam zajděte sami, jo? Jo? Jistě. Ahoj. Už si nic nedávej, nebo si pokazíš chuť. Hele, já už musím utíkat. Tak běž.